Takže ahoj lidi, vítám vás u tohohle videa. A tohle video bude stativy. Bude to moje, video stativy, který mám techniku na natáčení, jo. Jak já vám ji ukážu. Můj první, jakoby je GoRioPod. Prostě si do toho dám mobil. Já najdu ten svůj novej. Chvilku počkejte. Tak nevím, kam jsem dal ten starý, teda novej. Ale mám tady ten starší, svůj, jo. Se zeptáte, co je to za značku, tak je to, ještě funguje, akorát já jsem od něj ztratil baterku. Vám ji ukážu, že nemá baterku. No, nemá prostě baterku, no. Tak to nic, no, se nedá nic dělat. Až budu mít baterku, tak tenhle velký mobil zase budu s ním točit. Jo, prostě, radši udělám bez obalu, prostě mám tady, budu si s ním to udělat takhle, třeba nízký, takhle, jo, prostě tak, jo. Teď si to vyrovnám, dám do toho ten mobil a je tam. Teď můžu dělat úplně všechno, jo, zase to vypadlo, už ne. Tak takhle to mám. Takže tak. A prostě teď můžu točit. Tak dobrý, ne? Tyjo, on funguje. On funguje, tyjo. No, tak nefunguje, no. Prostě to takhle mám, no a můžu s tím dělat, co chci. Teď vezmu. Teď to vymotám, takhle ho složím. A teď, kdybych chtěl točit venku, jakož jste už u mě určitě viděli nějaký ty petardy, tak mám ještě tenhle, jo, ještě mám tenhle, tady mám takhle, to má i tenhle, a na tenhle to takhle, taky, namotám to, kurňa. Kdybych to pořádně uměl. Chvilku počkejte. Tak, mám to tam. Jo, teď. Jo. Mám to tam, namotaný. Jo. Jestli si slyšíte nějaký zvuky, tak je tady moje. Dobrý den. Jim řekni ahoj. Ahoj. Moje ségra. Budeš ještě slychat, jo? Ale musí vždycky vědět, když něco natáčím doma. Občas to ani nejde na YouTube, protože je pak zlobí. Tady, povolím tady to. A už můžu i takhle to naklápět. Jo? Zase to utáhnu a už to nejde, už to zestila. Pak to povolím tady. Tady tu skopičku a můžu dělat to takhle naklonit, táhnout, jo. Pak, já už ten stativ mám dlouho, no, ale teď jsem vám to chtěl ukázat. Ale měl jsem tady ještě tady takovou skopičku, to nejde moc vidět. Tady prostě, no. Tady jsem měl šroubek, ten držel, aby se to furt takhle neotáčelo, ale on už jsem ztratil, no, prostě. A teď ještě ho zvětším. Je velký jak něco. Zkusím, jak bude velký jako, jestli bude velký skoro jako já. A ještě k němu mám něco. Já ještě schválně najdu krabici, jak je velký. Tak teď to dám na zem, jo? Na zemi, jo? Ono je to až sám, takže jenom takhle si vohnu a už si můžu dělat, co chci. Jo, takže, a už můžu. Povolím, a už to jde. Takže je to dobrý. A ještě najdu tu krabici, jo? Tak chvilku počkejte. Co? On šel najít krabici.
Takže chvilku počkejte. No, tady se vypadni. Dá se čekat. Tady si tady dám zatím. Tak, mám tady tu krabici. A je nějaký psání prostě. A teď to tady mám. 106 cm a 106 cm a půl. To je, když se vysune úplně celý. Asi. To je, asi. Přestaň. Jo, celé je 106 cm a půl. A jenom, takže když je takhle velký prostě, jo, takhle velký, kurňa, tak má 106 cm a tohle, jenom tady ten kousek jako tady takhle, to má 36,5. Ukážu. Tady a ještě tady stisnu. Stány. Počkej. Blbnu. Kde jsem to viděl? No tak nic, no. Tak, prostě to. A ještě to mám obálek. Ten musím ještě najít. Kurňa! A ještě k tomu Gorillapótu, jo? Ještě se něco ukážem. Takže chvilku počkejte.